Jo, takže čus lidi, jsem tu zpět a dneska si ukážeme, jak vyrobit bouchací kuličku neboli cibulku. Co budeme potřebovat? Nějaký papír, do kterého to všechno dáme. A v tom papíru budou kameny vlastně a to nálož. Můžete do toho dát cokoliv. Takže jdeme na samotnou směs. Vlastně, takhle ze sirek, já už jsem si trošku udělal. Stačí vám tak jedna krabička. Ještě ze sirek vlastně ten fosfor si pomocí kleští vlastně ostrouháte nebo prostě vymačkáte, že vám to opadá. A ten samotný fosfor si pak rozdrtíte. Tak já to jdu připravit, rozdrtit a stříhnu to. Tak, už to mám takhle celé rozdrcené v té krabice, teda ne v té krabice, ve víčku, to mám takhle zhruba tak rozdrcené. Typu, že to je tak 1/4 gramu z celé krabičky. No a vlastně teďka si vezmete tu krabičku, já mám větší, no vlastně to jsem dělal takovýhle tý malinký. Vlastně si vezmete a tenhle prášek voloupete z toho, vlastně ten prášek, o který to škrtáte. To škrtadlo vlastně vloupete. Jako dáte toho tam fakt dost, aby to vlastně vybouchlo. No tak já až budu mít dostatečné množství, tak vlastně to vystříhnu a zase to pustím, jakoby až to budu mít hotové. Takže jsem zpět, víc se mi toho sehnat nepodařilo. Víc jsem toho než oškrábal vlastně. Takhle už to máte celé. Snad to půjde, jo, budu doufat, že to vybouchne, že to bude stačit na to. Teď to zamícháte. Já to jenom sklepu. A vlastně já si neudělám v obyčejnou tu bouchací koli, já tam zkusím dát tady efektové količky. Vlastně. Zkusím tam dát ještě maličko. Vlastně teď to jen zamícháte. Vlastně tam ještě když tak přidám trochu střelného prachu, aby to udělalo nějakou ránu, že jo? Trošku víc. Tak s tím střelným prachem to už může být tak gram možná už. Já toho střelného prachu mám ještě dost, když se můžete podívat. Tak 5 gramů mám. Za chvilku se vlastně bude blížit ten Silvestr, tak a to taky možná udělám videjko s odpalováním menšího, nějaké kompakty budou, římanky a takové.
pak ještě budu mezi tím dělat nějaké menší videjka. Vlastně pro jistotu, když to nepůjde zapálit, tak tam dám zapalnou šňůru, abych to prostě jen tak nevyhodil, že jo. No, takže vlastně teď už to je. Vezmete, jak vidíte, mám v tom prostě různé kameny. Nesehnal jsem menší, to se omlouvám. A teď to tam dáte. Normálně do té malé količky se dává tak zhruba tak asi 5 mg. Myslím, nebo 30 mg by se mělo dávat. Zhruba tak. Teď to opatrně zabalíte. Máte to. Ještě to protřepete, aby to bylo vyrovnané. Pak s tím jenom pořádně bouchnout a bude to. Zrovna teďka jsem natočil test kulové pumy, taky ho tam dám. Musím říct, že jsem velmi šťastný, že se mi u videa s unboxingem podařilo za 2 týdny nazbírat 150 zhlédnutí, což jsem rád, že takhle když začínám, tak uvidíme, jak to bude s tou kulovou pumou. Doufám, že se na to vůbec někdo bude dívat. A doufám, že se mi taky toto zdaří. Vlastně já jsem tam zapomněl dát úplně ten knot. Tyjo, já jsem to úplně podělal. Musím doufat, že mi to vybuchne. Musíte si dávat pozor, aby vám to také nevybuchlo v ruce. Jakoby opatrně. Já se tý bojím úplně toto dělat napevno. Tak, takhle to vypadá. Vlastně když tak to zapálím pomocí té šňury, když to nepůjde. To je vše, tak já vám děkuju za zhlédnutí. Tak zatím čau.